Města velké Meziříčí. Vítejte v rekonstruovaném prostorách Jupiter Clubu a jsem velmi rád, že se nás tady sešlo tolik a věřím, že si dnešní večer hodně užijete. A nyní mi dovolte, abych o slavnostní zahájení plesu města požádal osobu nejpovolanější, pana starostu, inženýra Radovana Recida. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás po dvou letech v novém rekonstruovaném Jupiter klubu, jak my říkáme, věčku. Nedá mi, abych poděkoval těm všem, kteří se zasadili o tuto rekonstrukci z jakýkoliv důvodu a jak přispěli. Všem ještě jednou pěkně děkuji. Ještě jednou vás vítám v nejmodernější a v nejbezpečnější budově našeho města. Mimochodem, v tomto týdnu jsme si třikrát vyzkoušeli, že tato budova je velmi bezpečná, že pane řediteli. Dámy a pánové, nebudu to protahovat, přeji vám příjemnou zábavu, bavte se. Nyní, dámy a pánové, přichází první kulturní vystoupení, a to taneční pár Dan Vojtíšek a Karolina Trudnová.
Přichází Markéta, Hana a Iris.